Čeká nás 200 znak v podání žen. Představme si osmičku nejrychlejších. Dráha 1, juniorská reprezentantka Klára Šimánová, Lokomotiva Trutnov. Dráha 2 a Petra Hauerová, Slávie Plzeň. Dráha 3, limitářka pro olympijské hry v Riu, Simona Baumrtová, Slávie Chomutov. Dráha 4, dopoledne nejrychlejší, Tereza Grusová, seniorská reprezentantka z Bižuterie Jablonec. Dráha 5, Petra Gebauerová, KPS Ostrava. Dráha 6 a Monika Langerová, Zlínský plavecký klub. Na sedmičce juniorská reprezentantka z motorletu Praha Michaela Trnková. A na osmičce závodnice klubu sportovního plavání Kladno Lucie Pecušová. Český seniorský rekord v držení Simony Baumrtové v dráze číslo 3 2.09.92. Český dorostenecký rekord v držení Terezy Grusové v dráze číslo 4 2.13.64. Rekord velké ceny z loňského roku drží Simona Baumrtová časem 2.12.93. A Tereza Grusová v dráze číslo 4, ta má splněný limit na mistrovství Evropy. Takže ta se do Londýna určitě na 200 znak podívá. V čele Simona Baumrtová po 50 metrech 30-74 před Terezou Grusovou a Petrou Gebauerovou. A Simona Baumrtová před Terezou Grusovou 1.04.09, Tereza 1.04.70. O třetí pozici potom svádí boj Petra Gebauerová v dráze číslo 5 a Monika Langerová v dráze číslo 6. A já rychle volám na vyhlášení Daniela Václava, Petra Bartuňka, Lukáše Macka, Petru Chodcovou, Evu Jordovou a Nikol Novou. Vidím, že už Peťa Bartůněk jako správný reprezentační kapitán už tam sedí a je připravený na vyhlášení. Prosím, ještě další Václav, Macek, Chodcová, Jordová, Nová na vyhlášení. A Simona Baumrtová posledních 15 metrů. Loni tady v Pardubicích plavala 2.12.93 na velké ceně a letos to vylepšuje 2.11.68. Rekord velké ceny pro letošní rok. 200 znak ženy. Druhá Tereza Grusová, limitářka pro mistrovství Evropy 2.14.93. Třetí Petra Gebauerová 2.25.18. Tereza Grusová potvrdila áčkový limit na mistrovství Evropy do Londýna. 2.14.93, limit byl 2.15.14.